Přijde Exodus LUL. Ani píču, kamaráde. To nebude ani hovno. Sambi, díky za tu stovečku. Nebudu hrát ty vole obě dvě metra na Rangeru obtížnost předtím, než vyjde Exodus. To bych si tak rád znechutil, ty vole. Tak, chlapci, jestli to nevíte, tak my jsme tady skončili v jisté, jak to říct, nepříjemné situaci v Lords of the Fallen. Alespoň si můžeš zapsat TVD do dohraných OMEGALUL. Otázka je, můžeš si napsat nedokončenou hru do dohraných her? Ježišmarja, kolik jich tady je u všech píč. Ježiš, to je taková píčovina, tady je ta finální pasáž. Já se z toho snad poseru. Oni tu finální epizodu, oni tuhle druhou epizodu dělali podle atmosféry ve studiu. To by vysvětlovalo, proč se tam furt nadává. Využívají se tam zcela sprosté výrazy. Já už tady mám aspoň ten checkpoint uvnitř, takže tohle to bude easy fucking peasy, hoši, jenom mi musíte krapet věřit, dokončený. Tak, ty se nespawnuli, teďko mi tady chybí tady ten píčus. Tady je další. Mě dávají pěkně velký poškození, ale když je ujebu, dřív než oni ojebou mě, tak jsme vyhráli. Počkej, moment, tady nemám... Tadyhle jsem zajebal toho velkýho. Takže tady musí být cesta do... Tady je cesta do té věže, já potřebuju nahoru, že jo? Já se musím dostat nahoru do té věže, kde je Antanas. Nebo kde tam byl naposledy. He's lost his mind. All is lost. Není, vole, ničemu konec, já to savenu. The traitor is here. Ježiš, to jsou další ty vole, takových dementní, už zase ty vole, ty úzký chodby. Mě z téhle pasáže fakt jebne ty vole. He's lost his mind. All is lost. Jak mě kurv... Dobrý no, 11 flašek mám aspoň. Už prošel skrz tu lavici, to fuck. To dneska nedohraje, no ty vole no. Obávám se toho, že máš pravdu. V pohodě, teďka mám, co? Tak ale... Mám 10 flašek, to stihnu. Tak, Herdin streamuje Life is Strange, no to jo, ale to je jednička, není dvojka. Jak mě střelil přes tu bránu? Já se z toho poseru, ty vole. Nemám staminu do píči. Tak. Jenom se potřebuju dostat k tomu, já jdu zase blbě ty vole. Tady tenhle po mně nejde, což je aspoň jako jeden plus. He's lost his mind. Musím je džebejtnout, vytáhnout je hezky jednoho po druhým. Pšt.
to moc nevyšlo. Bojovat proti dvou v téhle hře je fakt, ty vole, za trest. Yeah. Naloženo. Náš retard, PPG Club. Cože je, vole, jak jsi mi to právě řekl. Musíš mu dát backstep. Ježišmarja, ty vole. He's lost his mind. All is lost. To je ono. We're doomed. Teď mu naložit. Takhle se to hraje, ty vole. Ty odčere, je ten finální boss je těžký nebo ne? To je jako docela teďko důležitý, protože jestli ten finální boss je hard AF, tak ty vole ještě bude... To budou problémy ještě i u finále. Ahoj hovado, víš, že jsi v Top Perfect Ultimate Twitch moment, stopáš 4.34. Já ani nevím, kde je, ty vole, jestli mám jít úplně nahoru po schodech, nebo... Já nevím, jestli mám jít úplně jako po schodech nahoru, ty vole. Se jdu podívat. Já se jdu mrknout, jestli tam je. Kdo říká, že potřebuju, ty vole, musíš až do toho výtahu. Já už ne. A tady je bonfire zrovna. A ten mi zvadne, protože je tady tenhle skill, myslím. Žeši, ještě i tenhle, ty vole, ten jsem nalítnul jak Johnny fucking Cena. Jak? Jak ty kokot? Já se chci doplnit flašky a jít na toho bosse, takže mě moc neser, kamaráde. To je ono. Tak. Teď si tady úplně na pohodu. Dám kontrolní bod, dám si tady 1800 expů, což je extrémně hodně. A jedem. Final boss, hoši. OK, kolik sázíte na to, že ho zajebu na první pokus? No bože. To má tak krátkou první fázi. Co to bylo? Aha, u něj odjebe tím, jak je silný ten nájem. Jsem si říkal, že budeme bojovat jenom tam nahoře. Aha.
To je taková sračka, kurva, od toho nikdy nestihnu utíct. Si vyvolal ještě i další idioty. To co je? Ten se zapálil, ty vole, pro věc. Jo, on se z nich vyhýluje podle toho, kolik jich já zajebu, jasně. To je na hovno. Zase nahoru ten zmrt. Sračka dementní ohnivá. No moc ses nehýlnul, kamaráde. Dele. Hoši, kdo pochyboval? And so Harkin defied a god. He cast the rune aside and struck Antanas down using only his sword. And in the end, he cast that rune aside, restoring the forces of the world back into balance. Harkin found the balance even between the power of his sword and magic, using both means to defeat all manner of Rogar lords and man-made creatures. He chose a path of efficiency, helping the ones who could help him and slaying those who stood in his way. Harkin proved himself to be a warrior, not a scholar.
The secrets of this world did not interest him, even when they were only an arm's reach away. He chose to turn a blind eye to Antanas' dark experiments. Thanks to Harkin, Jetka was able to reunite with her family. Yeah, awesome, good guy. The crafter's crystal was returned to him. He went back to his dimension travels and studying the runes. Harkin sealed the fate of both realms for many years to come. Historians of the future will forever wonder what the world could have been if Harkin's choices had been different. Easy. Úplně jednoduchá hra. Tak, to máme dohráno Lords of the Fallen, jak jsem sliboval. Ještě před půlnocí. Jako Lords of the Fallen není špatný za, když to koupíte za 10 euro, tak bych řekl, že to je jako úplně na pohodu. Občas tam je dementní ten scaling, ty boss fighty jsou docela slabý. A celkově ten příběh a je to docela krátký, no. Každopádně 164. dohraná hra. Lords of the Fallen. Vydáno 2014. Tak. Dvě dohrané hry během jednoho streamu, ne asi. No, tak co teď, ty vole? Action is coming. Slíbil jsem, že dám saba za first try, tak tady to máš zítra na přednášce bez sváči. Ty vole, no, tak to je na hovno. Prostě jako díky za toho saba za 50 korun, díky moc, hej, vážím si toho. Co teď, Black Ops 2, hororovka, ty vole, hororovku. Hororovku ne. Ale... já jsem chtěl něco, ty vole, já bych docela zkusil tu hru, co má 95% hodnocení na Steamu. Hororovku nebudu začínat teď, ty vole, když je půl dvanáctý, hororovku musíme začít hezky v 8, protože teď bych u toho za prvý nemohl řvát, za druhý by tady na to nebylo tolik lidí, že jo. Dead Cells Final Boss, jebej mě, ty vole, s Dead Cells Final Bossem. Pořád je tu Nioh, kao, ty vole, Nioh. Čekat, jak se jmenovala ta hra? Tadyhle to Crosscode. Akční RPGčko 2D retro. Tyve, tam vidím pucle, to se mi nelíbí. Já tam vidím pucle a to se mi nelíbí, protože... pucle, ty vole, automaticky znamenají, že se z toho, že mě to, ty vole, prostě bude srát. Melichar to už vlastní, to Melichar vlastní všechno, ten jde na keymailer a jenom tam vidí ty klíče a jenom pum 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 pum. Dirt Bundle. To si zahrajou, ty vole. Mixed Reviews. To nějaký weep shit? Ne, není weep, to je prostě akorát RPGčko. No jo, vlastně ještě je ten Frostpunk, ty vole, to musíme zahrát pak, ten Fall of Winterhome, to je celý novej, celá nová kampaň ve Frostpunku, to bych dal. Deep Rock Galactic musíme taky dát s Bauchičem, takže tak. To je Resident Evil 4, o oh, ano. Dominu jsme hráli, si to tady připíšu ten Frostpunk scénář ještě do seznamu. Takže co máme, než vyjde Assassin's Creed, tak co máme na seznamu? Conjuring House, to je ta hororovka, Deep Rock s Bauchičem, Life is Strange 2, to bude za dva dny. Resident Evil 5 s Bauchičem, to můžeme dát kdykoliv, to je superkop, Let It Die vyjde zítra a Frostpunk scénář. Zítra bychom asi dali to Let It Die, ty vole. A nebo zítra máme Frostpunk a tu hororovku, nebo... no jak to namixujem. Ale co si dám teď, ty vole? Populární VR hry. To je na hovno.